Tak, dobré odpoledne, já jsem Filip Hrudek, se mnou je tady Honza Holešinský, jsme z firmy Ration is Development, jsme menší softwarová společnost a mimo jiné se zabýváme vývojem IoT řešení. Povíme vám dneska o tom, co nabízí pro IoT řešení Azure, nebudeme se detailně zabývat tou klientskou částí, údem máme pouze nějaké simulace zařízení, a opravdu se zaměříme spíše na tu část Azure. Já předám slovo Honzovi. Já vás také zdravím. Doufám, že po celém dní tady máte ještě kapacitu trochu poslouchat, aby jsme vás tady úplně k smrti neunudili. Tak já bych asi začal tím, o čem se budeme bavit. Takže my vlastně vám tak nějak předvedeme, co všechno nabízí pro internet věcí Microsoft, jaké všechny technologie, jaký je celkový ten ekosystém. A potom se zaměříme na IoT Hub, který si rozebereme relativně do detailů. Tam si projdeme registraci zařízení, komunikaci s těma zařízeníma, potom device twins, jednotlivé routy a endpointy. Tak, na každou tuto část máme potom připraveno demo, abyste viděli, jakým způsobem se to dá použít v praxi a jaký by zhruba byl asi scénář, kdyby to bylo v nějakém reálném prostředí. Takže, kde se vlastně to IoT vzalo? No tak rozvoj IoT přišel s tím, že se strašně zlevnily mikroprocesory a s tím obrovským rozmachem cloud computingu, kdy se vlastně do každého koncového zařízení už dá dostat celkem snadno internet a zároveň těch koncových zařízení je hrozná spousta. Vím si, že dneska máte Raspberry Pi, kde si de facto za 1500 koupíte relativně výkonný počítač, na kterým můžete dokonce, jak tady říkal pán, přes kontejnery rozjet vlastní kontejnery od Dockeru. Je to celkem jednoduchý. Co je toto Azure IoT Suite? To je vlastně ukázka technologií ekosystému od Microsoftu, kde vy vlastně máte daný takový celkový balík, ve kterém jsou jednotlivé ty technologie. Je jich tam celkem velká řada, začínající je to IoT Hubem přes Stream Analytics, přes Machine Learning a různé další. A oni vám vlastně ukazují, jakým způsobem byste to měli použít podle té jejich architektury. Microsoft má samozřejmě vydanou vzorovou architekturu pro IoT, kde máte seznam, jak byste měli ty jednotlivé věci používat, jak tomu dokonce i PDF, mají i GitHubový repozitář. Takže kdo byste měl zájem, určitě se podívejte. Máte tam rozchozený úplně celý ten ekosystém. V tom IoT Suite je síla, že vám to vlastně pomůže ulehčit ty začátky. Jestli pořád nevíte, co je IoT a jak to celý funguje, tak tady vlastně vezmete de facto hotové řešení jako nějakou kostku, to si dáte deploynout na Azure a můžete se podívat, jak to celý funguje. Jsou tady tři základní předpřipravené scénáře, což je nějaký remote monitoring, potom je predictive maintenance a connected factory, to si ukážeme v detailu za chvilku. Co je potřeba si dát pozor, tak ty je to celkem náročné na zdroje na Azure. Je problém, že prostě vy si vytvoříte IoT suite třeba remote monitoring a ono vám to vytvoří zdroje, které vás budou stát třeba $200 prostě za měsíc na kreditech, což samozřejmě nechceme. Proto je GitHubový repozitář, který vlastně obsahuje jednotlivé ty řešení, a teď mám zrovna otevřený ten remote monitoring a díky tomu GitHubu vy se vlastně můžete naklonovat to repo a můžete si to všechno pustit u sebe lokálně, aniž byste museli plýtvat za ty zdroje. Vyberete si jenom ty technologie, které prostě lokálně nepustíte, jako je třeba ten IoT Hub nebo service bus, nějaké jako ty komunikační. Tak, jak vlastně vytvoříte to IoT Suite? Máte tady k tomu nějaké video, kde si vlastně můžete prohlídnout nějakou takovou, jako, kde vás Microsoft provede tím, jak oni to používají. Tady máte ukázky těch jednotlivých řešení, je tady vlastně ta vzorová továrna, kdy oni ukazují, jak zvýší efektivitu ve výrobě s použitím průmyslu 4.0 a vlastně s propojením těch jednotlivých strojů, aby komunikovali mezi sebou. Potom je tady monitorujte svá zařízení, tam jsou ukázané různé motory, náklaďáky a tak, aby vlastně sledujete jejich stav. Tady potom vám ukážu, mám přímo připravené demo na to. A potom je vlastně zvýšení spolehlivosti pomocí prediktivní údržby. To používají i u motorů v letadlech, kdy vlastně na základě nějakého machine learning modelu vám to vyhodnotí, že je velká pravděpodobnost, že na tomto motoru odejde tato součástka. A vy to potom vlastně můžete opravit ještě předtím, než se to rozbije. Takže
ušetříte na těch ztrátách. Tady dole je taková celkem jako optimistická úvaha, jak podniky podobné tomu vašemu užívají sadu Azure IoT Suite. Tak pokud má někdo z vás podobnou firmu, jako je Rolls-Royce nebo Schneider Electric, tak to tady můžete potom prozkoumat a uvidíte, co vám poradí. Jelikož nepředpokládám, že tady sedí spousta takových lidí, tak vám ukážu, jak to můžete použít pro vás. Takže dáme vyzkoušet. To vás přesměruje na Azure IoT Suite. Tady je potřeba mít založený Microsoft account, aby se to mělo na co napárovat. A tady vlastně máte předpřipravené už ty řešení. Jo? Jak jsem říkal, je tady ten remote monitoring, connected factory, predictive maintenance a ještě navíc je tady device simulation, což vám vlastně vytvoří velké množství zařízení, abyste mohli testovat to vaše IoT řešení. Když to chcete vyzkoušet, dáte tady jenom try now, jak vidíte, je to celkem klikačka. Tak a teď začíná to být zajímavé. Když se na to podíváte, tak tady vám to vypisuje, co všechno vám to vytvoří. Vytvoří vám to Azure Active Directory, jednu virtuálku, která bude mít 3,5 GB paměti a jedno jádro, jeden IoT Hub, Cosmos DB account, storage account a webovou apku. Jak vidíte, je toho celkem dost, takže pro váš test je fakt lepší to zkoušet na lokálu. Ale co vám ukážu, kdybych to dal teďka vytvořit, tak oni se budou vytvářet všechny ty virtuálky na Azure, bude se to všechno deployovat, propojovat, což by trvalo docela dlouho, takže já už to mám předpřipravený. A mám tady potom vlastně ukázat, co se tam třeba spolupracovat s nějakým mě neznámýho důvodu. Je to načetlo se, nevím, jak to nějaký, přitom jsem tam zhradil úplně to samý. No, potom to bude vypadat takhle, budete mít vlastně předpřipravený to řešení a vy si ho jenom si ho pustíte a teď se vám vlastně otevře celé to předkonfigurované řešení od nich, protože tam přestane blikat, to umožní se místní internet. Tak, jak vidíte, je to celkem propracovaný, takže je tam spousta interaktivních grafů, spousta různých přehledů, můžete si tady definovat vlastní pravidla, nebudu to tady s váma asi procházet úplně celý, ale jenom vám ukážu, že tady máte třeba jednotlivé ty zařízení, máte tady typy, vybereme si třeba nějaký nákladák, tady vidíte, že vám to sleduje teplotu v nákladovém prostoru, že tam je k tomu nějaký graf a spousta věcí. Můžete si tam definovat vlastní pravidla, upozorňuje vás to. Je tam prostě spousta věcí, které si můžete vyzkoušet, ale říkám, proklikávat to tady do detailu asi nemá smysl. Jak vidíte, ty grafy se postupně posouvají, jak chodí nová data, takže je to celý takový interaktivní, což je fajn, na to odzkouším. Tak, teďka bych se chtěl věnovat tomu IoT Hubu. Ten IoT Hub, to je vlastně taková jako nejdůležitější technologie z toho IoT ekosystému, která umožňuje tu komunikaci s těma koncovýma zařízeníma. Vznikl z Event Hubu pro potřeby IoT. Rozdíl mezi IoT Hubem a Event Hubem je hlavně v tom, že Event Hub neumožňuje obousměrnou komunikaci. Vy můžete posílat zprávy na Event Hub, ale už je nijak nedostanete zpátky. Toto zavedli nově do toho IoT Hubu, to znamená, že vy můžete poslat zprávy do IoT Hubu, ale stejně tak můžete poslat zprávy z IoT Hubu na to koncové zařízení, což vám tady potom Filip ukáže v těch praktických demech. Ta komunikace je samozřejmě zabezpečená, protože jinak byste si to mohli volat čistě přes nějaké API, měli byste prostě APIčko, který byste volali z toho zařízení, nějakým způsobem by to taky fungovalo, ale tady máte samozřejmě celkovou tu nadstavbu. A co je super výhoda je, takže Microsoft má předpřipravené knihovny, je to Azure Devices Client a Microsoft Azure Devices, což vám vlastně předpřipraví tu serverovou část a tu část na těch koncových zařízeních. Podporované protokoly jsou MQTT, AMQP a HTTPS. Předpokládám, že o některých z nich už jste určitě slyšeli.
kdy který použít. No je to celkem jednoduchý. To AMQP je takový robustní protokol, který se používá v tu chvíli, kdy to chcete mít jako gateway. Máte prostě jedno zařízení a na něj připojených několik dalších. Je tam obrovská robustnost a stabilita, takže to vydrží to fakt hodně. Oproti tomuto MQTT je takový jako lightweight, to je odlehčený a je to dělaný pro jednokoncový zařízení, kdy máte fakt jedno zařízení s jedněma přihlašovacíma údajema, není to stavený na to, abyste na to měli těch zařízení navěšených několik. No a potom HTTPS, to bych vám doporučoval použít pouze v tu chvíli, kdy ty ostatní dvě možnosti nebudou třeba kvůli firewallu nebo kvůli něčemu takovému, ale fakt pro ty použití v těch scénářích IoT se to úplně nehodí. Potom tady mám ukázaný pricing, tady mám pro vás dobrou zprávu, protože Microsoft se rozhodnul 3.4.2018, že IoT Hub o 50% zlevní, takže je to teďka dostupnější. No a ty bystřejší z vás, kdo na to koukají, tak se vás už určitě ptáte, proč Basic Tier B1, který má 400 000 zpráv, stojí $10 a Standard Tier S1, který má taky 400 000 zpráv, stojí 25. Tak jako rozdíl je tam v tom, že vlastně ten standardní tier podporuje další funkcionality, co ten Basic nemá. Ten Basic je de facto jenom pro posílání telemetrie na server z nějakých koncových zařízení. Když máte nějaké zařízení, které vám třeba monitoruje teplotu v akvárku a vy tu teplotu zpátky už nechcete nějak upravovat, tak nepotřebujete obousměrnou komunikaci, stačí vám prostě vědět, že v akvárku máte, já nevím, třeba vodu okolo 25 stupňů a chodí vám ta zpráva třeba každých 5 minut, což vás asi úplně uspokojuje. Tak, tady mám porovnání těch jednotlivých možností, co vlastně nabízí ten Basic Tier a Standard Tier. Navíc tady je, jak jsem již říkal, Cloud to Device Messaging, kdy tedy vlastně můžete posílat zprávy ze serveru na ty koncová zařízení. Potom Device Management, Device Twin a IoT Edge Support. Kdo jste byli na přednášce o Kubernetes, tak o tom ten pán dokonce mluvil, že vy si můžete udělat dockerový image, který vlastně dostanete až na to koncové zařízení. Je to vlastně, že vy přesunete část logiky, která se používá na serveru, přímo na to koncové zařízení. Ta technologie je zajímavá, ale bohužel je zatím jenom v preview. My jsme to s Filipem zkoušeli, když jsme vytvářeli to demo, že jsme vám to chtěli ukázat. Ale říkali jsme si, že to je spíš víc o tom, jak se vytváří dockerový kontejner, než o tom, jak funguje IoT, tak jsme to nakonec zavrhli. Ale určitě je to věc zajímavá. Tak, myslím si, že většinu z vás asi zajímá, jak je to zabezpečený. Takže jako většina zdrojů na Azure to vlastně podporuje Shared Access Policy, kdy vy máte rozdělené nějaké skupiny podle práv a podle typů, podle zápisu a čtení, co vlastně používají. A využívá se takzvaných SAS token. Tady je velká výhoda, že když používáte ty předpřipravené knihovny, ty SDKčka, co vám nabízí Microsoft, tak všechno tohle se děje automaticky. To znamená, že vy se vůbec nestaráte o to, jak se ten SAS token vygeneruje, jak se vlastně handluje jeho obnovení, jakým způsobem se to posílá na server a zpracovává, jak se to ověřuje. To všechno vlastně už jako je vám nabízeno hotový, takže vy de facto prostě jenom zavoláte, že chcete poslat zprávy na server, že jste tohle zařízení a ono to funguje. Pro ty z vás, koho zajímají certifikáty, tak certifikáty jsou podporovány, když je podporují ty zařízení a podporuje to jak podepsané certifikační autoritou, tak i takzvané self-signed a jako jedna z dalších možností bezpečnosti je filtrace IP adres, kdy vlastně můžete říct, že IP adresu s tímto rozsahem chcete blokovat. Ono většinou je to takové jako ne zcela použitelné, protože když nám na to někdo bude útočit, tak si tu IP adresu bude měnit, takže budete prostě furt zakazovat. Je to whitelisty? Že to bude jenom v povolených IP adres? Ano. Pak už to ale má smysl. To určitě. Tak, já vám chci ukázat teďkon, jak si ten IoT Hub založíte, na co si dát pozor a co všechno je potřeba udělat k tomu, aby to fungovalo. No, takže vlastně klasicky na Azure si dáte, že chcete nový zdroj. Chceme IoT Hub. Tak, tady nám to už nabízí. A dáme si ho vytvořit. Tak a teď to začíná být trošku ošidný. Takže jméno toho IoT Hubu musí být unikátní napříč celým Azurem, protože potom vlastně máte
vytvořený z toho jména endpoint, kde je za to přidaný jenom defaultní text, který vlastně odlišuje ty IoT huby od jiných zdrojů na Azure, takže musí být jméno unikátní napříč Azurem. Já když už jsem to zkoušel doma, myslím, že hub 1, 2, 3 mi fungovalo. Tak, tady máte ty plány, kde vlastně máte ukázané, co všechno to podporuje, je tam vlastně to, co jsem říkal, že tady máte navíc některé ty funkcionality v tom standardním plánu a jsou tam ty počty těch zpráv. Tak já si vyberu třeba ten S1-čkovej. Tak a dostáváme se tady k tomu IoT Hub Units. To jsou vlastně počty těch IoT Hubů, takových jakože, co se vám vytvoří a tím vy dorovnáte ten počet zpráv. To znamená, že když jeden IoT Hub má 400 000 zpráv a vy chcete těch zpráv třeba 600 000, tak dáte prostě dvě unity, ono vám to udělá 800, budete mít 200 000 rezervů. Je to z toho důvodu, že když se podíváte na ty plány, tak kdybyste chtěli skočit mezi S1 a S2, tak tam je desetinásobný nárůst, což jako asi kvůli tomu, že chcete 600 000 zpráv místo 400 a tuhle tu pokročilou technologii asi nechcete platit 10x tolik, že jo. Tak z toho důvodu jsou zavedené ty IoT Hub Units. Potom jsou tady Device to Cloud Partitions, to je něco, co vzniklo z Event Hubu, jelikož teda, jak jsem mi říkal, IoT Hub je postavený na základech toho Event Hubu a jsou to vlastně partitiony, mezi které se vám při vytvoření rozdělují ty zařízení. To znamená, že vy když si řeknete, že budete mít třeba teďka 4 partitiony a budete vytvářet zařízení nová, tak ty zařízení budou rozmístována mezi ty 4 partitiony. Vy na to nemáte vliv, nedá se říct, tohle zařízení dej do téhle partitiony, tohle zařízení dej tam do té. Děje se to automaticky. Takže čistě hypoteticky se vám může stát to, že když vám budou fungovat zařízení jenom z jedné partitiony a ty ostatní budete mít vypnutý, tak tu jednu partitionu můžete mít přetíženou. Chce si na to dát pozor. Tak, pak už to chce jenom resource groupu. Já použiju tady naši, co máme připravenou pro demo a dám to vytvořit. Tak to je to základní nastavení. Teď to bude chvilku trvat, protože se to musí deploynout na tom Azure. Na tom Azure se musí alokovat zdroje. Takže budeme muset chvilku počkat, než se nám ten IoT Hub vytvoří. Tak teď už to vidíte, deployment in progress. Bývá většinou do minuty, maximálně do dvou. A hned jak se ten IoT Hub vytvoří, tak vám potom ukážu ještě jednotlivé možnosti, co s tím nastavením se dají dělat a jak se to dá použít. Co se týče toho IoT Edge, tak kdybyste si to chtěli vyzkoušet a chtěli jste vyzkoušet nějaký machine learning model, tak jenom vás chci upozornit, že zatím, jelikož je to v preview, tak machine learning modely se nedají v tom kontejneru použít na zařízení, který běží na ARM architektuře, protože to prostě není proto udělaná ještě podpora. A jelikož těch zařízení, jakože takových těch levnějších je většina, co běží na tom ARMu, tak je to takový trochu nešťastný. No nic, když se nám to vytvoří, tak já můžu použít ten druhý, co tady máme. No, že mi ho rozbiješ. Tady to vypadá, že tady místní internety nějak nepremávají. Tak. První, co jsem vám chtěl ukázat, jsou tady Shared Access Policies, jak jsem o tom už mluvil. Máte tady předpřipravených nějakých 5 základních policy. Zrovna se to vytvořilo, jak já vlezu do toho co jsem vytvořil nově.
Tak, tady se můžete podívat, že máte 400 000 zpráv denně, takže tam je nějaký limit, neposlal jsem ještě ani jednu. To se potom ukážeme, jak vám naskočí nahoru ty zprávy s tím, že zvýšíme součet těch jednotek. Tak, když kliknete na IoT Hub Owner, který máte největší práva, tak můžete vidět, že tady máte primární klíč, sekundární klíč a zároveň ty connection stringy. Takže v případě, že se budete chtít připojit na ten IoT Hub, tak tohle je to místo, kde byste měli hledat ty connection stringy. Tak, pricing a scale. Co je dobrý zmínit, tak nejde downgradeovat mezi jednotlivýma týrama. To znamená, že když vytvoříte S-kovej IoT Hub, už z něj prostě B-čkovej neuděláte. Jo? Není to možné, Microsoft tuhletu změnu nepodporuje. Tak, ale co jsem chtěl, tak já si tady přihodím jednu jednotku navíc, protože jsem se rozhodl, že 400 000 zpráv je pro mě teda málo. Co mi to bude nějakou dobu updateovat. Takže si mezi tím ukážeme, jak se dá vytvořit nové zařízení. Tak, zařízení mám prázdná, takže jediný co, tak stačí tady dát add new, kdy vám vlastně vyskočí tady device ID, jsou tady ty certifikáty hned pod tím, jak jsem vám říkal, kdybyste je chtěli podporovat. Já tady napíšu třeba test 1, protože to je úplně jedno, vzhledem k tomu, že žádný další zařízení tady vytvářet nebudu. Connect device to IoT Hub. Tady vlastně povolujete nebo zakazujete to, jestli tomu zařízení dovolíte komunikovat s tím IoT Hubem. Je to docela důležitý z toho důvodu, že když budete mít to zařízení třeba kompromitovaný, tak vy jenom řeknete, že nechcete, aby toto zařízení už bylo na tom IoT Hubu přijímáno a ono to bude fungovat. Ty zprávy začnou být odmítané z toho zařízení. Tak, já si ho uložím. Tak, tady ho mám vytvořené. Takže a pro komunikaci s IoT Hubem budete potřebovat tenhle ten primární klíč anebo ten connection string. To záleží, jakou zvolíte metodu a to vám potom ukáže Filip konkrétně v tom demo, jak se to vytváří. Já bych mu tímto asi předal slovo, aby se k tomu pustil a ukázal vám, jak budete řešit tyhle ty věci všechny v kódu. Tak, já děkuji Honzovi. Nejdřív vás trošku uvedu do toho, řekněme, vzorového příkladu, na kterém vám ukážu ty dema. My jsme si vymysleli, řekněme, nějaký takový chytrý nápojový automat. Klasika, hodíte 20 korun, vypadne vám Coca-Cola, když máte smůlu, tak se zasekne a musíte to celý převrátit, abyste dostali tu svoji Coca-Colu. Mám to všechno na dotnetu, mám tady tři projekty, mám tady klienta, který je na dotnet core, mám tady server, který je klasický dotnet framework, 8.4.7.1 tam je, a pro jedno, řekněme, pokročilejší demo mám tady vytvořenou Azure funkci. Honza vám ukazoval, jak si na portále vytvořit nový zařízení. To je super, pokud máte těch zařízení jednotky, když říkal Honza například, si chcete monitorovat doma akvárko nebo skleník, tak se to dá všechno udělat ručně. Pokud budete mít nějaký opravdový scénář, kde těch zařízení budete mít desítky, stovky nebo tisíce, tak to asi nechcete, nebo nikdo to nechce klikat ručně, potřebujete to nějakým způsobem zautomatizovat. Jedna věc je nějaké API, pomocí kterého si vlastně ty zařízení v hubu vytvoříte. A druhá věc, řekl bych ještě ta daleko důležitější, je jak předat ty jednotlivé údaje na to koncové fyzické zařízení. Vy k tomu připojení potřebujete device ID, device key a samozřejmě hub address. Jedna z možností je, že ten server například vygeneruje nějaký soubor, který uložíte na připravené místo na tom fyzické zařízení. A to fyzické zařízení ví, že si má vyčíst ty údaje z toho souboru a začít komunikovat. Druhá možnost je, že si připravíte nějaký endpoint, nějakou webovou službu, kam pošlete nějakým způsobem identifikátor. Jak to uděláte, to je celkem na vás. My jsme zvolili například MAC adresu,
že máme zařízení, které spustíme, přečteme MAC adresu, víme, kam konkrétně to zařízení přijde, takže do systému zadáme MAC adresu a jakmile to zařízení se zapne a začne se inicializovat, tak pošle na webovou službu informaci, že zařízení s touhle MAC adresou chce přístup do systému, vytvoří se device na IoT hubu a pošle se zpátky tyto informace. Samozřejmě tam ještě nějaká další míra ověření a to je vlastně jediná komunikace, která je mimo IoT hub, poté už veškerá komunikace je přes ten IoT hub. Tak, pojďme se podívat tedy jak na to. Pojďme se do serveru. Jak jí zmiňoval Honza, potřebujete přes Nugeci na serveru přidat package Microsoft Azure Devices, který si dotáhne všechny potřebné závislosti. A si tady odkomentuju tohleto demo. A jakýmsi středobodem pro správu těch zařízení je třída Registry Manager. V tom IoT víceméně vždycky, když tvoříte nějakého klienta, manažera, ať na klientovi nebo na serveru, tak tam jsou nějaké statické factory metody, přes které tvoříte instance, kde zpravidla tam zadáte hub connection string, případně nějaké ty údaje. Takže já si tady vytvořím registry manažera a poté už pracuju v podstatě nějaké základní, řekněme, CRUD operace, co znáte z databází, tak podobně s těma devicema. Pro přidání metoda device async, co je potřeba zmínit, je, že v rámci toho vašeho hubu musí být ID deviceu unikátní. Je v podstatě jedno, jaké to ID zvolíte. ID předávám v konstruktoru new device. Zvolil jsem tady nějaký, řekněme, pěkný název Machine 2, ale můžete tam použít třeba GUIDy, cokoliv. Jenom musí být v rámci IoT hubu unikátní. Takže takhle jednoduše si vytvoříte nové zařízení. Ta metoda mě vrátí instanci opět device a já si z vlastnosti authentication, symmetric key, primary key vyčtu ten klíč, který vám ukazoval Honza, jak se na portálu k němu dostanete. To je ten samý klíč, který potřebuje poté přidat na to fyzické zařízení. Tak. Když se koukneme, jak si všechny zařízení vylistovat. Registry Manager má metodu create query, která mě vytvoří query. Je to v podstatě obdoba SQL, akorát, že tahle ta metoda přijímá ještě parametr, kolik jsem počet záznamů pro nějaké stránkování. V případě, že těch zařízení máte fakt stovky tisíce, si tady vytvořím query, dokud jsou nějaké další záznamy, tak si načítám jednotlivé stránky jako JSON, ten si deserializuju a vypisuju akorát device ID a status. Těch vlastností je spousta, nemáme tady čas, prostor a to všechno procházet, když chcete, tak si můžete vypsat celý JSON. Co tam je. Takže když se vrátím zpátky, to bylo vylistování zařízení. Jakmile potřebujete už jednotlivé zařízení, kde víte jeho ID, tak zase metoda get device async vrátí device, můžete nad devicem dělat různé operace. Tady disabluju to nové vytvořené zařízení, jak říkal Honza, z nějakého důvodu prostě. Nejčastěji asi víte, že zařízení bylo kompromitováno, nebo to například prodáváte jako službu a zákazník neplatí, těch důvodů může být spousta. Takže přenastavím si na disabled, klasicky update device async, jo, a poslední metoda remove device async. Já to demo pustím, abyste mě věřili, že to funguje. Pouštím si i klienta, ale zajímá nás jenom server. Že nějaký výpis konzoly bylo vytvořený zařízení, vypíšu klíč, měl jsem už dvě zařízení předem, jedno jsem vytvořil, Edge Machine, Machine 1, Machine 2, poté disabluju a nakonec vypíšu ještě jednou. Teďka si vyzkouším vaší pozornost, nezdá se vám na tom výpisu něco divného?
Machine 2 enabled, když to disabled, ne? Je to tak. Je to tak a my jsme na to narazili vlastně při tvorbě toho dema a zřejmě je bug v IoT Hubu. Přiznám se, že jsem neměl dostatek času to nějak extenzivně testovat, ale v podstatě i na tom portále, když použiju tady ten device, co tvořil Honza a dám disable, uložím to. Tak se možná něco stane, možná taky ne. Musím zavřít. Tak vidíte, že přesto tady to zařízení zůstane enabled. Takže je to zřejmě bug na IoT Hubu a já když se vrátím do toho kódu, tak ten update device async mě vlastně vrací taky, vrací mě task device, ale já přesto, abych si byl jistý, tak ještě jednou si ho znovu vytáhnu a viděli jste, když to pustím znovu, že status toho čerstvě po tom updateu zařízení je disabled, ale jakmile si o krok dál vylistuju všechny ty zařízení, tak je enabled, takže opravdu v tuhle tu chvíli zřejmě jde o bug. Ještě jsem chtěl jsem vyzkoušet, ale nezvládl jsem, jestli se pak budu moct skutečně připojit nebo ne. To mě trošku mrzí, že jsem to ještě nevyzkoušel, ale je to takováhle anomálie. Takže v tuhle tu chvíli víme, jak na straně serveru vytvořit v tom hubu to zařízení, jak z něj vyčíst klíč a pojďme se podívat na klienta, jak se do toho hubu připojit. A už mám předpřipravené vytvořené zařízení, mám tam hardcoded ty klíče, adresu, IDčko, no, žádným způsobem si to nepředávám. A v podstatě k tomu připojení na hub potřebujete dva řádky kódu, opět nějaká factory metoda, vytvoříme si autentikaci, která potřebuje device ID a device key, a poté tu autentikaci pomocí device client create předáme společně s hub adresou a protokolem. Jak zmiňoval Honza, na klientovi potřebujete GNuget package, je to zase Microsoft, Azure, Devices a tentokrát client na serveru bez klienta. Co stojí za zmínku je ten výčtový typ transport type. Já když vám ho tady rozbalím, tak si všimněte, že je tady HTTP a potom je tady MQP a MQTT ve třech různých variantách. Ty varianty jsou tady tři z toho důvodu, že ta v podstatě verze bez nějakého přívlastku funguje tak, že vyzkouší nejdřív TCP a v případě, že se to z nějakého důvodu nepovede, máte zakázané prostě porty na firewallu někde v té síti nebo z nějakého dalšího důvodu, tak ona fallbackne na websockety. Nebo případně, když chcete mít vynutit TCP nebo websockety, tak zvolíte tu jednotlivou variantu. Takže jsme připojení na hub z klienta. A nyní se posuneme k druhému demu, kdy si zkusíme poslat nějaké zprávy z klienta na ten hub a jak na serveru vyčíst. Si tady zkontroluju, že mám správná dema. Podíváme se nejdřív na toho klienta. Máme teda vytvořenýho device klienta už na úrovni nějaké tady třídy a jak jsem říkal, máme nějaký chytrý nápojový automat, posíláme tady 6 zpráv na střídačku. Jedna zpráva je v podstatě telemetrie, my sledujeme teplotu, na kterou chladí ten nápojový automat ty nápoje, aby měly správnou teplotu, aby byly chlazené. A druhý typ zprávy je vždycky, když si někdo něco koupí, tak se pošle zpráva, že si něco koupil. Já se vám tady ukážu,
jak vlastně jsou definované ty zprávy. Jsou to jednoduchá DTOčka, jediné, co tady máme, nějaká bázová implementace, kde to serializuju do JSONu. V podstatě, co pošlete v té zprávě, je de facto na vás, pokud to dokážete serializovat do nějakého pole bytu. Takže StateHub message pouze jednu vlastnost, temperature, purchase event hub message má ID itemu, který byl zakoupen, cenu, kolik ten člověk do automatu hodil peněz a kolik mu automat peněz vrátil. Určitě jste se setkali, pokud jste měli smůlu, že vám nevrátil nic, pokud jste měli štěstí, že vám vrátil víc, co se to stává, tak aby jsme nějakým způsobem tady dokázali trackovat třeba a počítat i kolik peněz se v tom automatu. Tak zpátky na to, jak probíhá to samotné posílání. Já si tady, jsem říkal, posílám 6 zpráv na přeskáčku, takže mám tady nějaký náhodný generátor zpráv, který opravdu mi tady generuje z randomu nějaké údaje. Já si zprávu serializuji do JSONu a vytvořím si nový objekt typu message, který v konstruktoru přijímá pole bytů, což je samotné to tělo zprávy, takže překódujeme JSON na pole bytů. To je v podstatě všechno, co vy potřebujete, nicméně je dobré si tam přidat nějaké další vlastnosti těm zprávám. Doporučuji vám si pro každou zprávu vygenerovat nějakým způsobem nějaké ID, například z důvodu logování, protože abyste mohli sledovat v tom systému, co se děje, nebo když máte tu komunikaci, řekněme, že například ať už klient pošle něco na server a chce odpověď, tak z důvodu nějakého correlation ID, abyste věděli, že to je odpověď na tu konkrétní zprávu. A v neposlední řadě message type, příklad u nás to používáme tak, že jakmile přijde zpráva na server, tak si vyčteme message type a máme nějakou factory, která nám vytvoří handler pro jednotlivé typy zpráv a ty handlery potom už zpracovávají ty zprávy. Případně se dál message typy dají použít pro nějaké custom routy, což vám ukážu v jednom z dalších den. Takže nějakým způsobem si připravím tu message a potom už ji velice jednoduše odešlu na server. Dobrá, nyní se podíváme na server. Tady na device to cloud demo. A si určitě všichni jste si všimli, že se používá Event Hub client, což je zase z toho důvodu, že IoT Hub vznikl nějakým způsobem z Event Hubu, takže na té straně serveru pro čtení device to cloud zpráv je třída Event Hub client. Jak jsem zmiňoval, factory metoda, které předáte connection string a vlastně endpoint, na které má poslouchat. IoT Hub defaultně vytváří endpoint messages lomeno events, což je endpoint, na který posílá všechny zprávy, pokud mu neřeknete, nenastavíte ho, ať posílá jinak. Tak, z Event Hub klientů si potom vyčteme všechny partitiony, respektive jejich IDčka, a nad každou partitionou začneme poslouchat. Poslouchat začneme tak, že zavoláme Event Hub client get default consumer group create receiver, které předáme dva parametry. První je partition a druhý je nějaký date time. Ten date time tady potřeba zmínit, že IoT Hub má nějakou retenční politiku, po jakou dobu zůstávají ty zprávy v hubu. A vy vlastně můžete číst i historicky ty zprávy. Vy ovlivňujete tímhletím parametrem, od kdy ty zprávy se mají číst. Takže že vy můžete například si vyčíst všechny zprávy za poslední 24 hodin, když bych tady přidal days minus 1. Zároveň můžete číst paralelně
podstatě tyhle ty zprávy paralelně, no? Takže vy si můžete v případě nějaké investigace klidně se připojit na ten hub a vyčíst si znovu ty zprávy za posledních hodinu, 24 hodin, jak budete potřebovat někde u sebe a celý ten váš server může fungovat. Jakmile mám receiver, tak naslouchám pomocí metody receive async. Stejně tak, jak je to na serveru i na klientovi vlastně, tak ta metoda receive async po nějaké době timeoutuje. Vy ten timeout můžete upravit jako parametr a v případě, že vy timeoutuje, tak vrátí vlastně null. A my chceme, aby ten server poslouchal neustále, takže pokud nám přijde null, tak prostě pokračujeme dál. A jakmile máme teda nějaká data, tak si vyčteme message type přes event data property, stejně tak ID. Opět si převedeme zpátky z bytů na JSON ty naše data. A co je důležité na tom serveru, že vy potřebujete vědět samozřejmě, z jakého zařízení to přišlo. Takže k tomu slouží zase kolekce System Properties, kde s tímhletím klíčem IoT Hub Connection Device ID máte to IDčko zařízení, v našem případě Machine 1, Machine 2 a tak podobně. Pro jednoduchost tu zprávu dál nějak nezpracovávám, pouze vypíšu do konzole. Takže si to pustíme. Vidíte, já teď se omlouvám, jsem klikl, kam jsem nechtěl. Vidíte, že postupně zařízení posílá na přeskáčku ty zprávy a s nějakým drobným zpožděním mě server čte. Možná jste si všimli, že tam mám nějaké delaye. Toho klienta je to jenom z toho důvodu, že ten server chvíli trvá, než se nastartuje, tak aby přišly všechny ty zprávy. Mohl bych si tam číst ty zprávy zpětně, ale dal jsem to tam. Takže tohle to je asi tak všechno k té komunikaci device to client. A nyní si ukážeme tu komunikaci na druhou stranu, a to je z cloudu na device. Opět, když na to zapomenu, tak si dokumentuju správná demo. K čemu slouží cloud to device zprávy? Máme nějaký nápojový automat a Chceme změnit cenu té Coca-Cola, chceme zdražit, zlevnit, je to celkem jedno. A když máme takovýhle chytrý nápojový automat, tak asi nechceme jezdit ke každému automatu a nějakým způsobem tam nahrávat nový ceník. Takže přesně k tomuhle tomu je ta cloud to device komunikace, pošleme zprávu o změně ceny. Tady nadefinovanou nějakou change price message, která má zase item ID a novou cenu. Všechno jednoduchý DTOčko. Tentokrát pro poslání té zprávy se používá service client. Zase si vytvořím z connection stringu, vytvořím si zprávu, zeserializuji si do JSONu. Stejně jako u device to cloud, vytvořím si novou message, naplním si tělo, vygeneruji si message ID, message type. A tady je potřeba zmínit vlastnost expiry time UTC, což nám vlastně určuje to, po jakou dobu se hub snaží doručit zprávu na to zařízení. Jo, může se z nějakého důvodu, že třeba je dočasně po nějakou krátkou dobu výpadek připojení na tom zařízení a ten IoT Hub se snaží,
snaží neustále tu zprávu doručit. Jo, jakmile přesáhne tahle ta doba, tak je zpráva označená jako nedoručitelná a de facto zahozená. A poslední krok, Service Clients and Async, kam předáme ID zařízení, na které se má poslat, a samotnou zprávu. Jak to vypadá na klientovi? Klientovi je to metoda Receive Messages. Na klientovi už nemusíme vytvářet žádnou další instanci nějaké třídy. Slouží k tomu Device Client a zase to metoda Receive Async, která může timeoutovat, takže pokud mě nic nepřijde, poslouchám dál a dál. Na tom serveru samozřejmě se to může stát taky, ale pokud máte nějakou pravidelnou telemetrii, která se každou minutu například posílá na ten server a máte těch zařízení opravdu desítky, stovky, tak vám ty zprávy chodějí jak na běžícím páse. Když to u toho klienta asi nebudete přenastavovat cenu každých 15-20 vteřin, takže se vám poměrně často bude stávat, že vám bude vracet ta metoda Receive Async nál, ale vy chcete dál pokračovat a čekat, dokud nějaká zpráva nepřijde. Tady je ještě důležité zmínit, že například, když vám vypadne to internetové připojení a nastane tady ten timeout, tak je možné, nebo velmi pravděpodobné, že vám ta metoda Receive Async vyhodí výjimku. A dost často tam jsou zprávy typu, že expiroval SAS token nebo že nějaký problém. A je to z toho důvodu, že ty knihovny, jak si handlují tu práci s těmi SAS tokeny na pozadí, tak nedokážou si ho obnovit a vyhodí prostě interně nějakou výjimku. Takže je potřeba na to myslet a mít tohleto ohendlované, aby vám ta aplikace nepadala. Což zvlášť u klienta víte, že je docela problém, když máte ty zařízení všude po Evropě, tak někam tam dojet a restartovat to asi není u IoT řešení to, co byste chtěli dělat. Tak a zase velmi podobně, vyčtu si ze zprávy její tělo a řeknu pomocí metody complete async, že ta zpráva byla převzata. Tím řeknu tomu IoT Hubu, že zpráva je doručená a on už se nesnaží znovu doručovat. Pojďme si to pustit. Server zprávu vyslal, klient přijmul. Všechny tyto věci, o kterých jsem mluvil, byly v podstatě u IoT Hubu od začátku, ale Microsoft neustále ten IoT Hub vyvíjí, rozvíjí a už je to taky nějaká doba, kdy přibyly tzv. Device Twins, což je nějaká další možnost, jak nastavovat ta naše zařízení. Device Twins jsou fyzicky de facto JSON, nějaký JSON, který má řekněme, čtyři základní části. První informace o tom zařízení, s kterými lehnete. Potom druhá část jsou tagy, kdy si můžete to zařízení otagovat, například, že to je ten automat typu XYZ, jiný, že ABC. Můžete si tam například je rozdělit podle země, města, kde se nachází a podobně, a můžete s tím nějakým způsobem dál pracovat. Asi nejzajímavější část jsou potom properties. Properties mají v podstatě dvě části. Jedna část je desired a druhá je reported. Desired nastavujete na serveru a říkáte, co chcete, aby bylo na tom zařízení nastaveno, a reported je skutečný stav na tom zařízení. Se asi teďka možná ptáte, k čemu jsou ty device twins, když máme tady cloud to device a device to cloud zprávy. Ty
ty device twins jsou v podstatě takové trošku zjednodušení v případě, kdy vás zajímá akorát aktuální stav. Moc se nehodí pro to, když chcete sledovat nějakou pravidelnou telemetrii, pamatovat si historii, proto jsou právě ty, určeny ty device to cloud zprávy, případně cloud to device. My si opět ukážeme, jak na to. Začneme opět tím, že si vydám správné demo. Začneme na klientovi. Na klientovi si vytvořím nějakou Twin Collection, kam si dám zase podle potřeby nějaké informace. Já si tady dám nějaký config ID a prices. Tady, protože jsem byl línej, tak jsem tam rovnou dal JSON, kde mám nějaký item ID a price. Mám tady na úrovni třídy nějaké pole, zase typu Twin Collection, které mám nazvan Report Properties, tam si uložím Product Prices, což jsou ty moje Current Prices. A jednoduše zavolám Update Reported Properties Async a vlastně se mě zapíše do toho JSONu na úrovni IoT Hubu ty moje, do té části Reported Properties, tak ten aktuální stav. Zároveň si tady zaregistruju callback, proto když se změní ta část desired, kdy na straně serveru někdo něco upraví a já na to potřebuju na tom zařízení reagovat. Když se koukneme, jak to vypadá tady. V podstatě ten callback má nějakou signaturu Twin Collection, desired properties a nějaký user context object. Já si vyčtu ty product prices, jak z těch mých reported properties, tak z desired. Desired properties mám tady nějakou simulaci, nějaké zpoždění, že nějakou chvíli trvá, než to ten nápojový automat promítne. A poté si v podstatě do těch svých current prices akorát překopíruji ty hodnoty z desired prices a zavolám update reported properties async a tím opět nastavím ty reported část na tu skutečnost. Jo, v případě, že by došlo k nějaké chybě nebo někde by se něco nepovedlo, tak chcete zapsat skutečný ten stav, takže prostě potřebujete zavolat tu metodu update reported properties, aby ten server věděl, že má novou verzi reported properties, ale zároveň, že se neshoduje s tím stavem desired. A na serveru. Na serveru k práci s device twins, respektive k jejich načtení, slouží registry manager, který má metodu get twin async. Zase potřebuji vědět, kterého deviceu, takže device ID. A mám tady objekt twin. Asi zase nějakým dalším způsobem, tentokrát pomocí nějakého anonymního typu, vytvořím desired kolekci product prices a nad registry manažerem pomocí update twin async updateuju ty desired properties. A poté čekám, než se to promítne a neustále, dokud to neskensuju, tak načítám ty v podstatě ty device twins, kde se další způsob je přes query a z query si načtu get next as twin async. Jo, jelikož to mám vyfiltrované pomocí device ID, tak dostanu jeden výsledek, přesto mě to vrací kolekci resultů, píšu konzolu.
Tak, na klientovi jsem já... Na klientovi jsem já zapsal úvodní stav, server mezi tím tu konfiguraci změnil. Na klientovi proběhla ta změna s tím simulovaným zpožděním a vidíte, že za nějakých pár vteřin už se mě rovnají ty desired product prices a reported product prices. Z mojí zkušenosti ty device to cloud zprávy mají obvykle zpoždění do vteřiny. U těch device twin se občas stává, že čekáte třeba 20-30 vteřin, než se to skutečně promítne po tom, co se zapíše na klientovi. Vy určitě vidíte, že já tady mám tři projekty a zatím jsem používal celou dobu dva, tak pojďme se podívat na to, jak použít endpointy, routy a nějaké bindingy na Azure funkce. Se dřív kouknu na správný hub. Omlouvám se, ještě se vrátím zpátky k Device Twins. Vy přes Device Management se můžete podívat na to, jak ty Device Twins vypadají, ten jejich aktuální stav. Jak jsem říkal, je to JSON, který obsahuje to množství informací, Device ID, nějaký tag, version, connection state a podobně, a nás zajímá ta část properties, kde mám desired, kde mám tu část nadefinovanou mnou a pak nějaká metadata, jako která to je verze, kdy byla updatovaná a podobně. A obdobně je to pro tu reported část. Jak jsem zmínil, tak IoT Hub při vytvoření vám vytvoří vlastně defaultní endpoint Messages Events, na který posílá všechny zprávy. Pokud máte nějaký pokročilý scénář, kdy potřebujete mít těch endpointů víc, potřebujete nějaké custom routy, potřebujete to zpracovávat různé typy zpráv nebo na základě libovolných vlastností, které si nastavíte vždy jinou částí systému, tak k tomu slouží custom endpointy, custom routy. Abych tady byl konkrétní, tak u nás například to používáme k tomu, že veškerou telemetrii a události, které se dějí na zařízení v momentě, kdy je offline, což máme zkušenost, že některá zařízení vypadnou na půl minuty, tak tam to není problém, ale některá zařízení třeba se nám stává, že jsou 14 dní offline z nějakých důvodů prostě internetového připojení, kdy my dodáváme řešení, ale nedodáváme k tomu internet, a je to například na 3G, tak se typicky děje, že jim prostě dojde datový limit a vydrží třeba půlku měsíce, takže se tam nahromadí zprávy za 14 dní. A jakmile to zařízení získá znovu internetové připojení, tak pošleme celou tu nasbíranou telemetrii na server, což v jednu chvíli dokáže docela dobře tu serverovou část zahltit. A zrovna tohle je typický use case pro custom routy, custom endpointy. Vám to ukážu v tom demo, jak si přeroutovat určitý typ zpráv na Azure funkce. U nás to máme dělané obdobně.
že real-time data chodí na nějakou serverovou část a tyhle ty nasbírané opožděné zprávy vlastně zpracovala nějaká Azure funkce vedle. Nepotřebuje toho zpracovat tolik tím, že ty data jsou opožděné, tak některé operace se nad tím neprovádí a prostě postupně to akorát uloží do databáze a mezi tím ten server, který zpracovává běžné zprávy, normálně dál funguje a není zahlcen. Nemám tady ani vytvořené ty Azure funkce, nebudu zabíhat do detailů. Mohli jste si určitě vyslechnout na přednášce dřívější tady něco o Azure funkcích. Mám vytvořený service bus na Azure, který má queue messages. Mám tady předem připravený endpoint, který je právě nasměrovaný na ten service bus vytvořený. Je to service bus queue, pojmenovaná vending machine, a jak jsem říkal, queue je pojmenovaná messages. To je custom endpoint. A abych na ně něco směroval, tak potřebuji custom routu. Já už mám pět předpřipravenou, jenom ji nemám povolenou. A já chci směrovat všechny purchase event message právě na Azure funkci, s tím, že já například můžu na té funkci vyhodnocovat nějakou logiku, kolik zbývá v automatu té položky, kdy naplánovat znovu doplnění a tak podobně. Když to rozkliknu, tak v podstatě je tady nějaké základní nastavení, název té routy, podle které ji poznáme, data source, device messages, endpoint, což je ten endpoint, který jsem si vytvořil na té stránce endpoints, a mám tady nějaký query string, kde říkám message type je purchase event type message. To tím rozliším, že všechny zprávy, které mají vlastnost message type, která se rovná purchase event type message, tak budou směrovány na tento endpoint. Jo, a ještě si toto pravidlo zapnu. Já se vrátím zpátky do klienta, jednak si potřebuji tady opět přepínat, stejně tak na serveru. Vrátím se na klienta a ještě jednou pro zopakování nastavuju message properties, message type na ten jednotlivý typ zprávy. Jo, a to je to místo, kde říkám, co je to za zprávu, a podle toho vlastně ten IoT Hub vyhodnotí, jestli má použít tuto routu. Jak to vypadá v té Azure funkci? Nemám tady vůbec žádnou logiku, mám tady funkci, která používá service bus trigger. Ten je v balíčku Microsoft Azure WebJobs Service Bus, a tomu triggeru vlastně řeknu akorát název TQ a z nastavení, pod jakým klíčem je connection string na ten service bus. Jakmile mě přijde zpráva na ten service bus do téhletý queue, tak je ta Azure funkce spuštěná. A tady akorát vypíšu. Ještě zmíním, že můžete přijímat buď to string, kde máte tu zprávu, což vám tam chybí spousta dalších metainformací, případně můžete rovnou to pole bytů. Můžete si připravit nějaký svůj vlastní objekt a vlastně ten trigger se pokusí deserializovat JSON do toho vašeho objektu, anebo asi nejpokročilejší varianta je pro Azure funkce verze 1 broadcast message, v Azure funkcích verze 2 už je to objekt message a tam máte všechny ty další potřebné informace. Pustíme se nejdřív funkce.
si funkce, pustíme si server. Pustíme si klienta, pokusím se to tady nějak inteligentně poskládat, snad se mi to trošku povede. A vidíte, že posílám na přeskáčku ty zprávy a vždycky jedna přijde na ten můj server a ta druhá přijde na tu Azure funkci. Takže tímhletím způsobem si můžete rozdistribuovat ty jednotlivé zprávy. Samozřejmě můžete použít Service Bus, můžete použít Event Hub, těch možností je spoustu. U nás jsme například přemýšleli, jestli ten server, který zpracovává zprávy, úplně nezahodit a nepoužít už čistě jenom Azure funkce a postavit tuhletu serverovou část nebo část systému navázanou na IoT Hub na serverless architektuře. Nakonec z nějakých důvodů, že to, co máme, funguje a nevyplatí se nám to přepisovat, jsme u toho ustoupili. Dneska, abychom ten projekt dělali od začátku, tak bychom o tom asi dost vážně uvažovali. Tak jo, to je z naší strany vše, všechna demo. Teďka je nějaký prostor pro otázky, trošku jsme to měli kratší, než jsme měli přidělený prostor, nicméně nějaký IoT Edge bychom bohužel stejně nestihli. Takže jestli máte nějaké dotazy? Máte zkušenosti s platformami od třeba Google nebo Amazonu? Ne, to nemám. A co konkrétně děláte? Je to systém pro vzdálenou správu a monitoring navigovací hal. Slyšíte, zastřešený typicky na tenis, ale dneska to je na všechny různé sporty, na bazény. Tam byla ta situace taková, že v podstatě jediná možnost, jak to ovládat, bylo jít do strojovny, která byla někde vzadu schovaná za tou halou. Teďka ty haly jsou ještě přes zimu, takže ten správce musel jít a někde na panelu přepínat topení. Když pak měli štěstí, tak tam přes SMSky nějaké prozvonění šlo přepínat topení, zapnuto, vypnuto. Jo, na světla pak tam bylo jakési dálkové ovládání a my dneska vlastně kompletně buď to z webu nebo z mobilní aplikace můžeme rozsvěcet světla, přepínat módy topení, nastavovat nějaký kalendář, můžeme nastavovat, když se topí, tak jaká má být ta teplota. Máme tam dokonce machine learning pro optimalizaci vytápění. Nebudu zabíhat do detailů, ale ty nafukovací haly jsou poměrně dost ztrátové a to vytápění je tam dost specifické proti klasickým pevným budovám. Že tam když vypnete topení, tak je ta hala schopná během půl hodiny třeba vychladnout, jo, a zase se natopit během půl hodiny. Takže nějakým takovým způsobem nosí machine learningu neuronové sítě, optimalizujeme vytápění, snižujeme náklady a zvyšujeme komfort v té hale. Chtěli jsme použít právě IoT Edge, přesunout tu machine learning část na to samotné zařízení. Bohužel, jak říkal Honza, v současnosti není ARM podporovaný, takže to máme pořád na serveru. Díky. Tak jo, tak jestli nemáte nikdo žádné další dotazy, tak já vám děkuji za pozornost a pokud byste si na něco vzpomněli, tak budeme ještě nějakou dobu vedle v restauraci Unique Mountain se jmenuje na after party, tak kdyby vás cokoliv napadlo a bylo to v našich silách, tak zodpovíme. Díky.